Už 18 let Středočeský kraj každoročně oceňuje žáky a studenty za úspěšnou reprezentaci Středočeského kraje na soutěžích a přehlídkách vyhlašovaných Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, také medailisty z Olympiády dětí a mládeže České republiky, případně další celostátní či mezinárodní úspěchy, jak ve vědomostních, odborných, uměleckých, tak i sportovních soutěžích. Ty soutěže nejenom dávají těm studentům srovnání s ostatními školami, ostatními studenty v rámci celé České republiky, nebo na mnoha úrovních i v rámci třeba Evropy nebo i světa. Ale kromě toho samozřejmě motivují studenty k tomu dělat něco navíc, nad rámec své výuky, zajímat se o ten obor, který mají rádi, o tu problematiku, která jim přijde něčím zajímavá, prohlubovat v ní ty své znalosti a zkušenosti. Nadaná mládež byla odměněna za školní rok 2020-2021. I když v tomto období byly zrušeny všechny sportovní a téměř všechny umělecké soutěže, některé vědomostní se však přesunuly do online prostředí. A tak soutěžící mohli poměřit své síly alespoň na dálku. Středočeský kraj letos ocenil 32 žáků ze 14 škol. Dostal jsem v 5. místo za celostátní kolo astronomické olympiády v kategorii EF. A ta EF to je 8. a 9. třídy, tedy 3. a 4. ročníky 8. gymnázium. Já jsem na 8. gymnáziu. A vlastně šlo o to, že máme prokázat nějakou obecnou znalost noční oblohy, jako orientaci po ní a tak. Dostala jsem ocenění za německou olympiádu. Nejdřív jsem musela projít školním kolem, poté bylo okresní kolo, krajské a pak teda republika. Do toho republikového kola, tak jsem si musela připravit prezentaci na libovolné téma a poté jsem ho musela odprezentovat a já jsem vymýšlela nebo mluvila jsem o tom, jak jsme závislí na elektřině. Ocenění jsem přebíral za gymnázium doktora Josefa Pekaře v Mladé Boleslavi. Nyní tedy studuju na Leidenské univerzitě v Nizozemsku. Martin Procházka vyhrál zeměpisnou olympiádu a díky ní se de facto dostal až na vysněnou univerzitu v Hágu. Jak jemu, tak i všem přítomným byly na místě předány diplomy a věcné ceny. Lucie Sinková, Televize Praha.